41: Orientování: Orientácia: Deerostrašované turistické byro, kde je turistická informační kancelář? U vás je mapa města pro mě. Můžete mi dát plán města? Můžete tu zabrouňovat номер v hoteli je tady možné rezervovat hotel? Kde znachodit se staré místo? Kde je staré město? Kde znachodit se kafedrální sobor? Kde je katedrála? Kde znachodit se muzej? Kde se nachází muzeum? Kde možná koupit poštovní marky? Kde je možné koupit známky? Kde možná koupit i kvíty? Kde je možné koupit květiny? Kde možná koupit i Kde je možné koupit jízdenky? Kde znachodit se port? Kde je přístav? Kde znachodit se bazar? Kde je tržnice? Де знаходиться замок? Где є замок? Коли починається екскурсія? Кди зачина прогрітка? Коли закінчується екскурсія? Гди кончуй та Як довго триває екскурсія? Як довго та прогрітка? Мені потрібен екскурсовод, який говорить німецькою мовою. який крімлювій німецьки. Мені потрібен екскурсовод, який говорить італійською. який ктерімлювій італски. Мені потрібен екскурсовод, який говорить французькою. Хці який ктрімлювій французькою.